všichni, já jsem u dnešního videa a už jsem tak nějak celkově zpátky, od teďka začnu točit videa pravidelněji a od teďka to budou hlavně videa s hračkama, protože před Vánocema vím, že všichni vždycky po mně chtějí testování hraček a chtějí po mně různé druhy a typy hraček, které třeba já bych ani v životě sama nevybrala, ale jelikož jsou ty Vánoce a vím, že na mě kouká spousta malých dětiček, které si letos budou přát na Vánoce hračky, tak právě proto budu teďka 2 měsíce nebo měsíc a půl prostě do Vánoc rozbalovat hlavně hračky. A kdyby náhodou se vám zdal můj hlas dneska trošku divný, tak je to proto, že je ráno, je asi 8 hodin a já toho z toho video točím ráno, takže jenom proto můj hlas bude trošku jiný, ale v průběhu videa se potom zlepší. Jdeme na to a dneska tady máme tuhletu Barbie s koněm a tohle je teda konkrétně Barbie Princess Adventure, princezněno dobrodružství. Je to pohádka, kterou si můžete pustit na Netflixu a pokud by šlo o mě, tak já bych vám ji rozhodně doporučila, protože je fakt hezká. A už jsme teda z toho dobrodružství někdy před letem rozbalovali spoustu takových minisetů, takže pokud budete chtít video vlastně s jinýma panenkama Barbie a s jinýma doplňkama Barbie z toho filmu, tak tadyhle v informačním boxu se vám zobrazím. Nyní už je skladem můj mystery box, tohle ten wow box, který se najdete dole v popisku videa. Byl to teda letní box, ale hrozně rychle se vyprodal a spousta z vás si ho chtěla přát na Vánoce, tak máme dalších 300 kusů na skladě. A tenhle box je plný úžasných věcí, ale spousta z vás už ví, co v tom je, protože sledovali lejstky na Instagram, když ho rozbalovali. Takže věc, kterou vám ukážu, je tahleta šiltovka, kterou si můžete nastavit podle své velikosti hlavy. Co tady máme dál? Máme tady věc, na kterou jsem hrozně pyšná. Jsou tyhle ty ponožky a tohle to jsou dvoubarevné ponožky, protože jedna je fialová a druhá je takováhle modrá. A ukážu vám ještě jednu věc a to bude třeba tahat ten set gumiček. Jsou to buď to gumičky nebo náramky, záleží, jak byste je využili vy. Takže to jsou 3 věci, které vám ukážu a zbytek si ho budete muset rozbalit, když to dostanete na Vánoce. Takže dole v popisku videa máte odkaz na ten box a zároveň i na všechen můj ostatní merch. A jo, my tady máme dneska koně a ten kůň teda bude zpívat a svítit. Jo. Takže prostě jednoduše se na něj jdeme podívat. Tohle z toho koně teda můžete, já nevím kolik stojí teďka, už mám doma trošku díl, ale sehnat zhruba za 1500, takže je to takový jeden z těch větších vánočních dárků. Ok, takže máme tady spoustu zase takových těch plastových věcí, které drží všechny věci, což já úplně hrozně nemám ráda. Já strašně nerada rozbaluju panenky, které mají prostě tyhle ty různý plastové destičky ve svých vlasech a každá ruka je přidělená nějakou zvláštní, no tímhle, co to je, nevím, to je prostě nějaký plastový provázek. Ok, takže skoro sláva. Takže koně máme rozdělaného, tohle jak tam bylo tak jako divně prostě zadělaný, tak bohužel je zkroucený. Takže to bychom měli, jestli kuň má v sobě baterky, nevím. Takže tadyhle máme teda Barbie v šatech. Já, jak už jsem říkala, to mám doma delší dobu. Já jsem ten film viděla někdy na jaře. Takže bohužel já už si tak nějak moc nepamatuju ty outfity. Vím, že ten děj byl, že prostě Barbie byly dvě a každá žila v jiný rodině a nakonec se vyměnili. Takže myslím si, že tohleto je, ale ta Barbie ze začátku, ta z nekrálovské rodiny. Takže takhle vypadá, má nádherný šaty, nádherný vlasy. Bohužel jsou tam ale na nich vidět, jak tam byly přidělány ty gumičky. A boty má taky superový, takže takhle za mě Barbie super. No ale hlavní téma dnešního videa je tenhle ten kůň. Protože on by měl něco dělat. A on už v tom asi nebudou baterky. Takže vteřinku, já si pro ně skočím a dáme ho dohromady. Tak, výměnu baterií máme. Trvalo mi to trošku déle, než jsem si asi přála. Oh my god. Ok.
Takže to by byly dva rozdílné. Tady píšou 25 plus zvuků. 3. 4. Tenhle ten zvuk je skvělý, akorát je hrozná škoda, nevím, jestli i vy to tak cítíte, nebo slyšíte, ale já slyším mnohem víc ten motor, než tu hudbu teda. Že to bylo celkem 4. To je 5. Okej. Tak jo, zajímalo by mě schválně, který zvuk je váš nejoblíbenější. Můj asi ten poslední vlastně s tou největší hudbou a jak dělá takhle s těma nohama. A protože taky hlavně víte co, ona totiž ta hudba je z toho filmu, takže to bude ono. A já vám do teďka ukázat, jak to vypadá, když tam Barbie sedí. Že tohle je na nohy, tohle je na nohy, tak. Takže tohle to byl tenhle ten Barbie koník z Barbie a výrobek je to strašně hezký. Baterky v tom byly, já jsem jenom je vyměnila a pak jsem zjistila, že vlastně ono se zapíná úplně někde jinde. Ale radši pro jistotu sebou náhradní baterky mějte, protože nikdy nevíte, jestli prostě Ježíšek tohle tu věc vyrobí, anebo jestli koupí třeba v normálním obchodě v kamenném, kde prostě spousta dětí chodila a zkoušela to a pak opravdu můžou být ty baterky vybitý. Takže na tohle si dávajte tedy pozor. A jinak výrobek je to naprosto, naprosto boží. Barbie je skvělá, ten koník je skvělý. Takže pokud jste prostě mé mladší divačky, tak tohle to určitě doporučuju. A teď už by to bylo ode mě všechno, bylo to rychlé video, ale bylo to super video, já jsem se ho užila, doufám, že i vy. A určitě sledujte můj kanál, protože tady budou vycházet hodně videa s hračkama do Vánoc. A jinak letos na Vánoce nebude adventní kalendář jako videa, protože jsem to loni absolutně nezvládala, nestíhala, bylo to šílený, takže už ne.